Za devatero horami a devatero lesy, za devatero řekami a devatero vřesy, žila byla lakomá princezna Chamtimíra, která sobě hledala bohatého ženicha. A nebo Jack Sting si na poslední fázi krádeže století sundal rukavice. Něčeho tak křišťálově třpitivého, jako je White Star, se chtěl dotknout jen holýma rukama. No, ať už by tenhle díl začínal jako pohádka nebo detektivka, téma je pořád stejný. Diamant. Žádný pohádky vám ale povídat nebudu. My se budeme držet pouze faktů. No, takže to spíš vypadá na tu detektivku. Musíme vypátrat, kdo má diamant na svědomí. Proklepneme si jeho fyzikální vlastnosti. A najdeme i toho, kdo může za to, že je diamant s brilliantovým brusem tak neodolatelně krásný. Diamant, který ve své surové formě vypadá nejdřív takto, je jednou ze dvou forem volného uhlíku, vyskytujícího se v přírodě. Tou druhou je grafit, neboli tuha, kterou máte v obyčejné tužce. Takže diamant a grafit jsou takový pokrevní, vlastně pokamení bratři. No prostě jsou to příbuzní. A my si teď jako prvního vyslechneme pana Diamanta. Takže já jsem diamant a jsem minerál a jsem tvrdý. Ten nejtvrdší na celém světě. V Moxově tabulce tvrdosti zaujímám tu nejtvrdší 10. příčku. Jsem 4x tvrdší, než o příčku níže se nacházející korund. Takže do mě si jen tak něčím nerejpnete, šéfe. Za to já se dokážu pořádně zarýt do všeho. Na rozdíl od bráchy grafitu, můj atom uhlíku je velmi silně poután se 4 sousedními. Mám nejvyšší známou tepelnou vodivost a za běžných přírodních podmínek nevedu elektrický proud. V přírodě se nacházím ve všech barvách, nicméně nejoceňovanější bývám dokonale čirý, čili bez zbarvení. Většinou makám průmyslově. K výrobě řezné oceli, brusných a vrtných nástrojů, brusných past a prášků. Najdete mě v elektronických součástkách. Jsem využíván i k vědeckým účelům. Mé nejznámější a nekriticky přiznávám, i nejkrásnější použití je ale ve šperkařství. Nicméně je to jen asi 20% z mé celosvětové produkce. No koukám, že se od tebe dozvěděli víc než dost. A teď půjdeme po stopě, která nás zavede tam, kde takový diamant vzniká. Je to v ultrabazických vyvřelinách. Za vysokých teplot a obrovského tlaku v zemském plášti. Děj probíhá asi 100 až 200 km hluboko pod povrchem země. Tyjo, takže to je vlastně jako z Prahy do Brna, ale dolů. Tam tlak přesahuje hodnotu 70 tun na 1 cm čtvereční, což bude asi tíha, protože díky tomu vznikají i v diamantech různé praskliny, které ve výsledku můžou za to, že oni pak nemají zájem šperkaři. Příměsi různých prvků můžou zase měnit barvu diamantu. Stopová příměs boru ho například zbarví do modra. Klenotníci si z těchto defektů sice rvou vlasy, ale vědci si mnou ruce. Každá nečistota v diamantu je totiž pro ně takovým zakonzervovaným vzkazem z dávné minulosti. No a vědci dokážou tyto vzkazy dešifrovat. Na povrch se z nitra země dostávají diamanty díky své tvrdosti především při vulkanické činnosti. Nachází se ve vyhaslých kimberlitových nebo lampreoitových sopečných komínech, odkud se těží podpovrchovými nebo povrchovými doly. Sekundární naleziště diamantů se nachází díky erozi v meandrech řek či podmořským dnem. Diamanty však můžou vznikat i jinak, například ve vesmíru, kde se tvoří ve vychladlých hvězdách a nebo při dopadu meteoritu na zemský povrch. V tomto případě vznikají uhlíkové nanomateriály, kterým říkáme nanodiamanty. Diamant je hydrofobní materiál, což znamená, že jeho povrch nelze navlhčit vodou.
Na druhou stranu je lipofilický, což znamená, že ho můžeme navlhčit olejem nebo čímkoliv mastným. Toho se například využívá při broušení materiálů, kdy je brusný kotouč smáčen mastnou kapalinou. Diamanty se vyskytují velmi vzácně a jejich těžba je nákladná. Vezměte si, že v průměru z 250 tun vytěžené horniny se získá 0,2 gramu diamantů. A pro šperkařství splňuje limit jen každý pátý kousek. No a proto jsou tak drahé. Ale my si teď vyslechneme dalšího svědka v našem případu. Pana klenotníka. Ideální diamant je dokonale průzračný, pane inspektor. Bez jakéhokoliv barevného nádechu, skvěle vybroušený a hodně, hodně těžký. Nicméně takových na světě mnoho není. K nejznámějším patří například Kohinor, který je součástí britské královské koruny. A nebo modrý diamant Hope, který vlastnil i král Ludvík XVI. Nyní je uchován ve Washingtonu, pane inspektor. Surový diamant jako takový je ale jen ošklivé káčátko, dokud se na něm nepodepíše nějaký šikovný brusič. Takže naše cesta za diamantem vede k brusiči. Ale já vám řeknu takhle, jo. Práce s diamantem je hodně náročná, jako časově i technicky. Například rozřezat velký diamant s defekty na několik menších bez defektů může trvat prakticky i několik dní. Vodice, brusič musí pracovat opatrně, protože diamant je sice tvrdý, ale křehký. Proto se celkem dobře štípe. Na to bacha. Takhle, tvar brusu u diamantů, který se v průběhu věku stále zdokonaloval, může být různý, jo? Například srdce, kapka, nebo smaragd, nebo já nevím co. Nicméně nejoblíbenější je kruhovej, briliantovej brus, pro který je charakteristický počet plošek. Jo, a jejich přesný rozmístění, to vám řeknu. To je 33 plošek na koruně, jo, a 24 plošek tady na pavilonu. Takže rozdíl mezi diamantem a briliantem je. Jako diamanty označujeme všechny tyto kameny. Jako briliantý, jen diamanty s briliantovým brusem. Nicméně ty nejdokonalejší kameny nepotřebují jen klenotníci. Potřebují je i vědci, aby mohli v laboratorních podmínkách vytvořit například velké tlaky. Takže se vydáme za nimi. Markus Knudson a jeho tým vedl zajímavý výzkum otavení diamantu. Roztavil ho na tekutý uhlík a vytvořil také nové krystalické struktury, které se mohou nalézat v jádrech vzdálených planet, například Neptunu nebo Uranu. Jeho výzkum se zabýval tím, při jak přesném tlaku se z jednoduchého uhlíku může formovat diamant. Zda tento tlak je možný k tavení diamantu a vytvoření zcela nové formy uhlíku BC8. No a mimo jiné bylo objeveno, že bod tání diamantu je asi 3820 stupňů Celsia, což je teda vedro. Umělé diamanty, jejichž výroba není ve srovnání s těžbou až zas tak nákladná, nacházejí využití například i v těžkém průmyslu jako brusné a řezné nástroje. A výroba umělých diamantů se stále zdokonaluje. Vědci jsou dnes již schopni vyrobit takový, který má skoro stejné vlastnosti jako ten přírodní. A rozdíly lze rozlišit většinou jen spektroskopickými metodami v dobře vybavené laboratoři. Takže kdo ví, třeba za pár let už nebude potřeba diamanty těžit, protože se budou vyrábět ve velkém a prodávat na tržnici. No a to asi i pár lidí na světě pěkně schudne. Tak, všichni svědci vyslechnuti, veškeré indicie vedoucí k původu diamantu jsou známy. A my můžeme tedy zdárně uzavřít vyšetřování. Diamant má na svědomí, no jasně, kdo jiný než zase příroda. Ale za ten umělý diamant, za ten můžou vědci. Tak čau.